Čau, já jsem Dobří. Tohle je challenge kola s mlíkem. On tady připravil misku, kde by jsem vrhnul. Krásná sklenička Bretagne. Tak jdu na to. Půl na půl. Král. Mlíko Salverta. Ty král. Filtrik? Na to, vole. Král. Můj král. To vypiješ. Je to hnusný, ale mě to chutná. Pojď, dopij to. To je to hnusný. Je to tam. Jo. Šuť.